Prosím, prosím. Ukázka ze snímku Amadeus. Režisér Miloš Forman za tento filmařský počin, ověnčený 8 Oscary, sklidil uznání po celém světě. Jdem dál. Směj se, no! Snímek, který slavný český režisér natočil z velké části v normalizačním Československu, se nyní vrátí do Prahy. Hlavní město ho uvede v Obecním domě. Uctí tak památku Miloše Formana, který nečekaně zemřel po krátké nemoci. Možná diváci vaší televize znají tento film, ale většinou ho znají v té filmové a televizní podobě. Té doba toho trvání je 2 hodiny 20 minut, zatímco pak ještě existuje takzvaná režisérská podoba filmu a ta trvá 3,5 hodiny. My bychom rádi seznámili Pražany s touto dlouhou verzí. Promítání doprovodí koncert symfonického orchestru a na diváky čeká i dokument o Miloši Formanovi. Na začátku by byl nějaký krátký dokument z dílny posluchačů FAMU o Miloši Formanovi, přímo rozhovor s ním. Vstupné na slavnostní promítání bude 100 korun. Výtěžek hlavní město věnuje katedře režie na FAMU. Vstupenky jsou už v tuto chvíli k dispozici na pokladně v Obecním domě. Natálie Forsterová, Televize Praha.